Proč mi ukazujete takovou hrůzu? To má být paní Truhlářová. Proboha, jí to udělá. Proč mi ukazujete? A šaráda pokračuje. Takovou hrůzu. Jestli si sázel na to, že se ti přizná, když uvidí. Anebo Tak tohle je prohra. Ale jeho reakce je přece nenormální, soudruhu náčelníku. Kdyby byl nevinný a viděl tuhle hruzu poprvé, tak by přinejmenším omdlel. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Holt má lepší nervy než ty. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, Proč mi sakra. ukazujete? Co ty si o něm myslíš? Jestli to udělal, tak vám bude zatloukat do soudního dne. Pozoruj ho. Je zkušený kamuflážník. I teď dělá jenom to, co mu dává několik šancí. Ten ví moc dobře, chlapče, proč neumděl. Jasně. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. Proč mi ukazujete takovou hrůzu? Udělal to. Neblázni, Honzo. Nemáš jediný pořádný důkaz. To jsou samý indicie. Paní S Truhlářová. tímhle tě prokurátor vyžen. Ne. Stopni to. Já tvrdím, že to udělal. Viděli jste ho? Teď ta hrůza, kterou vidí, ona ho přitahuje. Teď ona ho fascinuje. To je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Ne, říkejte si, co chcete, ale udělal to. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici.